to je super, že máme mainstream, já nemám nic proti mainstreamu vlastně, ale uh, jestli je ta scéna zdravá, tak musí mít i přitom, když má mainstream, musí mít i svůj underground. Jasně. Vlastně musí mít svoje vlastní oponenty v tom daném žánru. Podcast přestal sypat, já měl velký oči, kopl jsem půlku firmy a v kolevně. A teďka tady musím odmakat, protože vy ani ty slový kódy nepoužíváte. To je samý, kde koupím sluchátka, kde koupím iPhone. A já vám to v každém podcastu říkám. Stačí zadat kód ACAST na jabkoledi.cz a budete mít minus 600 korun slevu pro všechny objednávky na 2000. Teďka vás vyzývám, protože to je poslední možnost. Jestli to nezačnete používat, tak to tady prostě natluču petlici, odejdu, ty vole, pojedu zpátky do tábora a chci na to. Poslední možnost zadat slevový kód ACAST na e-shopu a jako takovou malou motivaci. Jednomu z vás dáme do objednávky zdarma tady ty nové Airpody. A cást, jabkolemě.cz, sleva 600 korun. Mějte se. přátelé, já vás vítám u dalšího dílu Acastu, ale já z nejlepšího podcastu ve střední Evropě. Dneska tady mám velmi speciální hosty, kteří jsou podle mě pro moje publikum celkem nestandard, nestandardní. A těmi hosty jsou zcela v jednoduchosti legendární hiphopová rapová kapela Pio Squad ve složení Fko a Eurodel. Chlapci, já vás zdravím. Čau. A jsem moc rád, že jste tady. Čau, jenom jen, si jen, to asi trošičku blíž. Trošku blíž, trošku blíž asi. Ještě možná blíž? Ještě, pohdy. Ještě možná blíž. A možná a... vejš, ne? Ještě to možná, asi, Sedí se ti dobře takhle? Jo, jo já jsem pohodě <laughs> takhle. Jo. Good. Takhle? Snad jo, snad jo, snad jo, snad jo, snad jo. Ale nemusíš na mě moc otáčet tu hlavu. Jo, jo, jo. Jo, okay, je to v pohodě okay, okay. takhle? Jo, jo. Seš, jo, jo. Dobře. Chlapci, <laughs> no, abych začal jenom tím, jak se, jak se, dneska máte, ať se tady trošku rozmluvíme, vy jste přijeli z hlavy, předpokládám. Já jsem včera něco byl sně, takže mi bylo celý ráno v obě. na mě hlava. <laughs> to není pozitivní začátek. Není, no, celou cestu říkám, Filip, vlastně moc jsme to, já jsem si s ním toho moc nenapovídal po cestě. Jo, jo. <laughs> mm -hmm. Vždycky nakonec... naskočí do auta a, kecáme, ale dneska po půl hodině, dneska po půl hodině, dneska si moc nepokecáme. Ale jsme já, si ale a přijeli jste tréky, teda dneska, jo. nebo včera? Dneska. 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 Jsem měli v plánu tady, nebo já jsem měl být tady ještě zůstat, jako, ale ve finále pojedu až zítra jsem znovu zase, takže. No to Takže jste stále věrný hlavě, nebydlíte v Praze. Mm -mm. No, já jsem 10 km od hlavy už asi 6 let. Já jsem i hlava město furt. Jihlala město. Věrný, mm. věrný. Mm, jo, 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 furt. A jinak dneska dobrý, hele. Já mám 4 dny se sebou takový horší v práci, jako horší, myslím, delší, uh, ale dneska jsem měl jenom jednu hodinu, takže vůbec je easy. Kámo, sedí se ti určitě takhle dobře? <laughs> No, jsem ne, jakože, hele, pojďme, ať je to pohodlný, fakt za chvilku to začne být nahodná, to znám to otáčení hlavy, takže. Jo, jo, a a tak už co, stejně máš upřádá, ten ne, mikrofon, ne, který ne, si můžeš jakkoliv nastavit, Filipe, Přesně, přesně. Jenom okay. to hodně utáhni, on tam mikrofon je okay, celkem okay, těžký, okay, aby se okay. to okay. nepřekropilo. Jako, je, od jo, úplně ideální, úplně ideální. No, Tohle je bombastický. Tohle je bombastický. Good? Tohle je perfektní. Chlapci, Mám tady připravený nějaký points a mě by v začátku zajímalo, co se vám teďka odehrává ve vašich životech. Vy jste legendární kapera z 90. tak vás bude podle mě většina diváků znát, ale než se k tomu vrátíme, tak mě zajímá, co, co dneska vlastně Biosquad řeší, co, co jsou jejich životní témata. U Filipa vím, se, bo dozvěděl jsem se z nějakého rozhovoru, že jsi vlastně učitel už dlouhou dobu, no, což jsem no. třeba vůbec netušil předtím no. ty roky. No a co, co se na teďka... jako nám teďka honí hlavou, jo. Hmm. Co jsou, teďka, no, pojď, Marty. Pojď. co jsou teďka životní témata, který řešíte? Pojď. Mm, tak jedno moje životní téma je určitě barák. Jak jsem řekl, už nejsem v hlavě, jsem na vesnici, v takový malinké dědině, prostě kde je nás pár. Jako. Mm -hmm. Mám skvělý sousedy, takže jsem vlastně happy. No, vlastně už ten barák mám i vole bez hypotéky, zaplacenou vlastně de facto ale vlastně je tam, je tam, spousta práce a je to prostě taková velká díra na peníze. A, takže to je asi jedna věc, co řeším. Bydlení zkrátka. No ne jako bydlení, ale spíš kde co, vole, z čeho a jak, kde hmm. prostě jako nějak jako opravit nebo udělat. Je to vlastně úplně jako jiný takový svět, když vlastně seš majitelem domu a musíš ho jako nějakým způsobem obhospodařovat samotný ten dům. Prostě když se v něm nebydlí, tak jako chřadné chátra. Když se v něm bydlí, tak vlastně... Neustálá udržba. No, no, tak to je moje téma. Teďka asi sklizeň, která se mi blíží a která poprvé asi něco bude stát. No... Jak se King Kong? Od King Kong. Z toho mám radost. No, aktuálně, vole, aktuálně pak taky řeším práci, protože momentálně to mám jako peníze vlastně jenom z muziky, teď jsem jako jo. přes půl roku jako na pracáku, protože jsem grafik a vyhlavět jako, jako moc té práce není takovýhle. Mm -hmm. A jako dělat z domu je sice fajn, ale já nejsem moc dobrý takový ten jako na ty papíry a na takovou tu jako morálku... Uh, vyšší finanční morálku, kterou člověk musí mít, jako když vlastně není zaměstnancem, ale jako, rozumíte mi trošku? Jo, jo, jo. Jako, že se nedohoníš do toho, jakoby. No, no, no. Hmm. Um, A že, to... Myslí, že to plyne ze zvyku, celoživotního zvyku, jako nějakýho? Jako, že bejt, no, jako... když člověk je zaměstnaný více méně? Trpím, abych řekl, že, že trpím slabou vůli. <laughs> mm -hmm. okay. ale Což je těžká. Polovina úspěchu je si to přiznat možná. Takže těžká diagnoza a no, takže asi ta, asi teď takhle nějak pak taky muziku, co mi jako kdy chybí, protože uh, prostě furt jako něco chci jako, když mám chuť, tak chci prostě něco dělat s tou muzikou a takže přemýšlím jako, co zase k tomu si pořídit, nepořídit jako a hmm. tak no. co fila Učitelský, učitelský život. Tak něco jako. Já už několik let uh, jsem najetej na takový jako plný tempo, bych řekl. Takže u mě to je vlastně už uh, nonstop škola, rap a rodina a VHSky. To je zajímavý trio, to první. No. Ty první no. tři věci, škola, rap, rodina. No, no. Škola, Jak se tyhle ty věci dají skloubit? Hele, jako v pohodě. Občas mi někdo jako říká, třeba i z mých studentů, že jako jim to přijde, že žiju trošku dvojí život. Ale vlastně mi to tak nepřijde. Hle, já jako... U mě je teď jedna možná taková větší změna od začátku roku 23, že jsem úplně vyřadil alkohol ze svého života a od té doby se mi to daří, si myslím, jako skloubit ještě líp, protože tehdy, když jsme jako vše chodili řádit, není to tak dávno, tak, tak víš co, jako, jak jsi jako starší a starší. Tak dáš jednu páteční kalbu a pak tři dny se skoro nemůžeš pohnout. A, a když potom kloubíš rodinu, školu, rap a koníček, tak uh, přestaneš trochu stíhat. No, – Hlavně ale... na hovno v tom pak rozbitej… – Ano, to je demence, ale, ale teď je to vlastně, vlastně úplně v klidu. Začalo mm -hmm. vyřadit kalby noční a já se cítím jako fyzicky i duševně, psychicky… Úplně all right a uh, myslím si, že se to nějak jako kombinovat daří, nemám s tím jako, nemám pocit, že bych jako něčemu dával míň nebo, nebo něco jako nějak uh, uh, jako posílal na druhou kolej, ani jednu z těch věcí no. Tohle mi přijde zajímavý, tady ta kombinace vlastně repu a toho být vlastně učitel, protože uh, znám snad jenom jednoho jediného dalšího člověka v Česku, který no. je taky učitel a který repuje. No. A to je, myslím, že Koky z Milion Plus, jestli víš. Neznáte se náhodou? <laughs> uh, ne, ne, tohle jsem nevěděl, ale ještě normálně teď, jak jsi to řekl, tak se mi vybaví ještě... <coughs> ještě jeden borec, ještě je jeden borec, co repuje a mám dojem, že učí. Nebo že je já vím, že Masta. To jako... je DJ. DJ Mastach je taky učitel. E, ten furt hraje, že jo. Teď mm -hmm. jsem do, zrovna i včera někde narazil na jeho profil a má tam moje hraní a jede. Je, je, to naše generace, ale mám dojem, že ještě jeden bodec jako učí, ale jako je fakt, že to není, není úplně jako. Eh, bych řekl, na denním pořádku v českém repu. No, no. Mm -hmm. Trošku jinde. Yes, yes, yes. Hlapi, první věc, na kterou bych se vás chtěl zeptat, co vlastně dlouhodobě asi obdivuje to, že vaše uskupení vlastně existuje už přes 20 let. Je to tak? Hmm. Jste přes 20 let vlastně kamarádi vlastně před nějakou dobu od vás odpadl vlastně třetí kolega mm. deputa Madra, mm. ale vy dva jste zůstali a vlastně jste mm. furt spolu jezdíte spolu, já nevím, do Prahy, nevím teda za jakýma účelema, ale co obdivuje ten dlouhodobý friendship váš, protože když spolu lidi pracují, tak většinou se to moc nedá kloubit jako s nějakým normálním kamarádstvím, No, možná je to nějaký můj stereotyp, ale já jsem to v životě zažil, že jsem žád takhle mm. dlouhý kamarádství ještě jsem jakoby mm. nezažil s nikým. Možná snad zažiju někdy, mm. ale co tkví v takhle dlouhodobém jako přátelství, ať už jako biznisovém v rámci té hudby, anebo tím, že jste vlastně... Nebo pokud se teda nemýlím, pokud jste jako i kamarádi jako mimo, mimo tu hudbu, pokud... No, jako je to tak, je to prostě jako u školy. Já jsem si vzpomněl, uh, Orion říkal, že jako... Uh, nešaháme si na peníze, nešaháme si na ženský a jestli tam bylo ještě něco třetího, nevím, ale přišlo mi to trefný. Hmm. Uh, Vlastně my jsme i poměrně jako rozdílní ve spoustě věcech, hmm. nebo v přístupu. Hmm. Což si myslím, jako že je ve finále jeden z těch hnacích motorů. Ta rozdílnost? Vás jo, dva zdíl... jo, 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 že co nemám já, má Marty, co nemám Marty, mám já. Čili to si myslím, že je věc, na který to může vlastně furt někam růst dál nebo minimálně žít mm -hmm. a furt být jako tvořivý, protože kdybych já dělal jenom svoje, tak to může být za chvíli nuda, což si myslím, že třeba by se stalo i kdyby to dělal Marty. Mm -hmm. Čili v tu chvíli jako fungujeme spolu. Už fakt, jako, typu, jako říkal jsi, říkal, možná letou, ty, možná 30 možná, ale co bude. To bude jako pomalu tak. No nějaký. možná jo. A vlastně no. mi teďka i došlo, jak to říkáš, že vlastně, jak už jako o sobě víme, takže třeba ta poslední deska vznikla vlastně už jako, ty procesy byly vlastně tak jako přirozený, že už jsme vlastně věděli, kdo co má dělat. Když se na sebe jsem podíváte. dělal já, tak Filip spál, když Filip spál, nebo když Filip dělal, tak jsem spal já. jasně. A vlastně bez jakýkoliv, aniž bychom se museli jeden druhý ptát kdo co, tak vlastně si každý šel za tím svým automaticky a vlastně to už jelo úplně jak na drátkách. Mm -hmm. většinou, většinou dřív ty desky vznikaly jako mnohem díl mm -hmm. a dalším procesem, ale vlastně možná i to je známka toho, co Filip říkal, že jak jsme spolu dlouho a vlastně se nějakým způsobem doplňujeme, takže vlastně to najednou toto rozo jako Prostě jak kdybys na jako mašinu prostě třikrát přidal a jako vlastně už jako bylo polovinu hotovo. Jako, a bylo ne? to stejný s tou předchozí deskou? Ne, absolutně ne. Že to Oops. bylo teda, tak to, bylo ještě jako lepší než než předchozí deska, což byla z, uh, Stromy, stromy uh, v bouři. V bouři. Uh, jako Pio je to v Stromy v bouři, mezi tím byly ty dvě solovky, uh, ale tam to vznikalo vlastně v té plné sestavě, kdy když jsme byli J-Kid, uh, já, uh, Léba nebo Eurodel a Deputa Madre a myslím si, ne, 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 nechci to úplně jako. Uh, nejsem si tím úplně jistý, ale mám dojem, že ty stromy v bouři jako vznikly možná nejdíl z těch desek. Co ale mám, Já si myslím, že to bylo nejdelší a vlastně takový jako nejvyhrocenější, jako mm -hmm. proces nejdelší a nejvyhrocenější mm -hmm. naopak. Jo, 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 to je pravda. No. Tady, ty, tady, to torzo, to bylo vlastně uh, rychlovka. To byla otázka dvou měsíců nebo kolik. Uh, co my jsme dva jsme jezdili hmm. za kademem uh, do, do, studia, do uh, Vršovice jsou to. Vršovice. Do Vršovic a jako během dvou měsíců to bylo to No. Mm -hmm. A ta předchozí deska ta vlastně vycházela i po dlouhé době, mm -hmm. že? Z toho bych bohu, že tam byla dlouhá pauza. To mm -hmm. si pamatuju, že tenkrát byl docela velký takový mm -hmm. jako comeback, kter mm -hmm. na který jsem vlastně tehdy čekal i já. Mm -hmm. A, no, a všem je ten rozdíl. Byla ta deska ta předchozí jako komplexnější, nebo bylo to čistě z toho, že třeba jako z časových důvodů? Nebo... Za, za, za prvé, teda jednak jenom napadá mě, když tak pak Filipom už pokračovat, mm -hmm. že vlastně jsme byli čtyři. Mm -hmm. Tomáš a Jirka, vlastně jako celý pěl. Mm -hmm. Richard vlastně bydlel v Praze. Mm -hmm. A Jirka, točilo se to u Jirky ve studiu vlastně. Mm -hmm. a, takže už jenom tyhle ty dva aspekty, jako nesly sebou to, že to prostě díl trvat bude. A jednak Jirka neměl vždycky čas na to studio. A jednak Richard nemohl vždycky. My mm -hmm. jsme se museli vždycky nějak mm -hmm. sejít a vlastně nahodit to nějakým způsobem vlastně jenom si jako podívat na sebe, že víme, co děláme, že jdeme tady tím směrem a a většinou se za jeden večer jako ten track nebo ta věc, ten motiv nedotáhl, takže se, takže si pak když představí, že tam, kolik tam máš treku a že hmm. jako kolikrát se čekalo, než to Tomáš a tak, tak si myslím, že to je i tím, Vlastně logicky je, tě, je těžší skloubit čtyři lidi než no. dva nebo tři. No. Že jo? Takže. Hmm. Zároveň si myslím, že to bylo komplexnější, tak jak se to nahodil. Uh, že jsme uh, ty treky jako dělali, i co se témat týče, takový, já nevím, když to fakt řeknu jednoduše hlubší. Torzo, práce na Torzu byla hrozně free. Jako. Vem si, že prostě lidi přes 40 který už řešej uh, fakt jako takový prostě serious věci, najednou jenom úplně z čistý radosti dojíždějí do studia a dělají trochu blázniviny, nebo jak to mám říct? Bez nějakých jako uh, tlaků, nebo očekávání, nebo nějakého dokazování, nebo jo, veškerých jo, těch věcí, jo, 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 jo. pod kterými se vlastně, když seš v tom. V tom hype, že jo? Jo. Tak vlastně te teď my jsme v tom módu a v tom věku, kdy to, jako ti to všecko opadne. Přesně. Stromy v bouři. To no. bylo po, já už teď taky nevím, jak dlouhý pauze. No prostě to bylo, no, bylo jako velko čekání. Čekání. Z každé strany jsme slyšeli, kdy už to vydáte, už na to všichni čekají. To je takový jiný výchozí bod pro tu tvorbu, jo, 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 jo. než teď, kdy nikdo nic nechce. Ty už víš, že prostě je tady úplně jiná liga, jiných hmm. 10 tisíc repů. A ty si můžeš dělat úplně, co chceš. Tak se tam prostě poslali. Po jasně, jasně. Tři skladby za večer oproti předchozím. To je večer, někdy, jo, možná normálně. Nebo no, minimálně bylo zač, zárodky těch skladek. Bylo, bylo to tak, že vlastně někdy, i jo, že třeba opravdu po tom víkendu ze studia jsme odjeli se třema rozdělanýma věcma a jasný, hmm. jasným jako. A konceptem, nebo s tím, co, co, co budeme mm. dělat, no, nebo co to mm. má být. Jo, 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 jo. Ještě bych se vrátil k tomu friendshipu, jsme trošku přeskočili do té hudby, mm. ale mm. je to něco, co já třeba právě obdivuju a mě se líbí, jak ty jsi řekl to, že se vlastně jeden, to, co nemá on, máš ty, mm. to, co nemáš ty, má on, mm. že jsi to vlastně myslel v tom pozitivním slova smyslu, že jo, jo. bylo to tak myšlení, ne? že jo, jsi vlastně jo, jo, v tom, jo, co úplně, schopný úplně. doplnit jo. a je tam i ta, ta stránka toho, že vlastně tím, jak jste to tak spolu máte co řešit i po té jako lidské stránce. Je to tak, že vlastně tím, že se nemusíte bavit furt o stejných věcech, ale dáváte věci, si... věci, rodinní věci, cokoliv. Mm. Jako už to není kamarádství, že prostě chodíme a nevím... Spolu na pivo, třeba. Jako, jako, když to řeknu takhle, spolu na pivo. My se vlastně vidíme uh, indy tak často, že vlastně no, ani na to pivo jít no, nemusíme. No. My vlastně jsme spolu na těch akcích, kde hrajeme, v tom studiu, kde děláme. V tom autě, kde když jsem, V tom autě, když jsem sem za tebou nebo takhle. Ale jako, hmm. je to založený na tom, co začalo v 90. letech a furt to jede. To je, ústý. Jako to je to je to je je to ústý. úle trošku no nebo jako možná možná to někomu třeba bude připadat divný víš, že se, že tady řeším tohle ale mě to Aha. přijde obdivorný, protože Aha. zažívám sám v nějaké téhle době že je těžký si hledat jako dlouhodobý přátel a nějaký dlouhodobý jako kvalitní vztahy, což je třeba jeden z mých zájmů mít právě dobrý jako mezi vztahy. Hmm. A teď mám právě nejlepšího kamaráda, se kterým to právě je, tak jako, že jsme extrémně rozdílní, že si neděláme dohole, hmm. doholek, vlastně se nám nám stejné holky jako nelíbí a tohle. A je to prostě zajímavý, no? moc, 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 často se to nevidí, to, co mezi sebou máte, máte, máte vy dva, no. Když se chlapi vrátím k tomu, k té k kapele jako takový jako pio, tak je to pár let teprve, co vás opustil Deputa Madre. Co se, no. co se v tomhle tom vašem jakoby rozmotřilo? Protože já jsem se o tom nikdy ne, ne, nedočetl. nedočetl. i když Přesný, No, jako... tak ono bylo embargo na to vlastně mm. jako Tomáš si přál, aby uh, vlastně se nevypouštěly mm. de facto žádné informace kolem. Veřejně, on vyloženě nechtěl, aby se o tom veřejně mluvilo. To se prostě jako, stalo. Vůbec. Oh, no, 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 a no. ani to není součástí nějakých jako našich vztahů. Ne. Ani tak. důsledkem jako nějakého našeho. Hmm. To vůbec nebyla interní kapelní věc, my jsme s Tomem úplně v klidu. A mimochodem, on třeba jednou za rok se najednou někde zjeví, uh, přijde na akci, na který jako my jsme, a on najednou tam jako z, z boku připlachtí a řekne: zdar kluci, začne objednávat prostě nějaké drinky a tohle. A jako je to jak kdyby stará, stará věc, jo. Ale jinak se už v podstatě nevídáme. Dokonce s náma dal letos i jeden koncert a byla to hmm. bomba. Uh, ale nepřál si prostě veřejně pouštět věc, proč by zmizel z toho veřejného světa uh, nebo z té kapely. No, takže bych to já bych to jako nechal taky na něm. A dokonce jsme si říkali, že je možný, Marty, že, jo, že... Třeba se dočkáme jako nějaký uh, odpovědi, co se tohle týče od Tomáše samotného. A třeba to bude formou nějakých treků. To zní, to zní až jako tajemně, tohle to se tady vlastně říká. No, no, ne, že? jako v klidu, v klidu. No, jako když jako... je na embargo na nějaký informace, tak to vždycky musí být, jako zni... nebo znít tajemně. Jo jo, <laughs> jo. Jo, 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 jo. Ne, to se vlastně přesně tak stalo, protože od jistý doby to vlastně vystupovali jenom by dva. Mm. no, bylo prostě... Je to zhruba rok prostě. No, my jsme poslali no. ven jako jednu takovou zprávu typu uh, už nejsme uh, s deputa Madrem, uh, Jo, samozřejmě se lidi jako ptali, psali. Um, a píšou, hele, kdy přijede na tenhle koncert, že jo? nebo teď, když se jako zveřejnilo, že on bude hrát i na té jedné jediné akci, kde dal tři sloky s náma, tak se zase uh, zjevili lidi, kteří uh, který najednou, hele, tak tam musí mít vlastně jenom kvůli tomu, protože vás si chytnu za ten rok někde tady, tamhle, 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 ale tohle je velice výjimečná věc, jo? A uvidíme, jestli se to stane ještě, ještě do budoucna, no. Ale by mě, bylo to, teda, jako to... Mám tendenci to tady úplně rozklíčovat, jak, je kriminálka. <laughs> no, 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 <laughs> jasně, jasně. A já bych to nechal tak, jako, že respektujeme jo, jasně, prostě to jeho přání, aby, aby, to, aby, se o tom vlastně nemluvilo do té doby, než asi on třeba jako uh, promluví sám. A jako to, vám, on vám to musel taky sdělit, ale asi poměrně po, po to dělal no. celkem tajemně, že hele kluci... My to ještě no, my, to, my, víme všechno. My vlastně jako, <laughs> co zvíme, ale... Je to ale pak nepo, těžká ale situace, když jako vlastně se tě ptá někdo, kdo mm, je tvůj mm, kamarád, mm. třeba. A e, já mu vlastně nechci kecat, mm -hmm. e, ale vlastně mu zase nechci jako dělat blbího úplně. Mm -hmm. To je taková, e, bych řekl, zvláštní jako věc, která. Pozice s... taková, taková, taková pozice, že na to se vždycky někdo zeptá. Jo, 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 to je. Jasné. Jo, ale my jsme a... i v té situaci neřekneme prostě. My to jako nepustíme ven. Víme všechno, ale eh, respektujeme Tomášovo přání o tom a eh, to přání, aby se o tom nemluvilo veřejně. A moje přání je samozřejmě, aby jako vlastně to Tomáš jako všecko jako dal ven mm -hmm. formou tracku, bylo by to podobně, mm -hmm, bylo to, bylo ideál, to boží jako no. by to Bylo by to boží a bylo by to veliký. Bylo by to vlastně třetí jako solovka vlastně. Jo. Celý by to dávalo smysl. Takže jo, jo, jo. to má, tady je to bude ještě to, všechny, by to kouká, přesně tak pojď do toho. Pojď Čiho, do toho. Dobrý, dobrý. Přesně, máme tady přesně. jasnou výzvu. <laughs> to, je to, by, jako, úplně, já jsem, to jsem, vůbec nečekal, na YouTube, já jsem říkal něco jako jo, hele, tak je starý, tak to se Ale teda vidím na vás takový lišácký úsměv, mm -hmm. že mi to přijde, že tam jako ne. je to spíš pozitivní, než nějaký jako dramatický, vážný, takže... A nebo to dobře umíte, umíte, umíte zahrává, <laughs> <laughs> to jsem zase ne já, ale dobrý, dobrý, Ne, působíte no. velmi pozitivně, ale jak jasně, ne, nebudu se v tom tolik to. Já jsem se vás, kluci, před, před, právě před tím podcastem ptal, jestli vám nevadí se jako vrátit do minulosti. Ostatně Pio je to, proč jsem vás vlastně pozval a ten rap ta hudba z dřívejška. A já bych se k tomu nějakou oklikou chtěl vrátit, protože já jsem se narodil v roce 96, kdy vy už jste hmm. existovali, už vám podle mě bylo... Tohle, a to jsem možná nosil první text jako repovej. v roce 96. No... Tak zhruba, hmm. si myslím, tak nějak zhruba. Takže já jsem tady dneska ten zobák mezi váma, jste po, po, asi popravně nejstarší hosti. <laughs> Jsme ty páprdové, takže strýcové pioníři. Jasně. Ale jak, jak, to tehdy kluci v těch devadesátkách bylo, co se týče té tý hudby, jak, jak tohle to všechno vznikalo? Jakože, je to možná blbý dotaz, možná jste ho někdy už asi dostali před pokládám. Já si jenom teda zimu 96. No. Na nějaký ty měsíc? Květen. Ten, takže to už pár měsíců bylo, když jsme jako CDK a VBH šli dělat end to endy do žďáru. Mm -hmm. Graffiti slang. Prostě to znamená, když pomaluješ vagón od oken zleva doprava. Mm -hmm. e, v celé partě to si pamatuju. Na Vánoce jsme tam měli mm -hmm. No já tam měl právě připravený bod, jakože kde, kde, kde vlastně, kde ten rap jako začal vznikat, jestli se jakoby rap odvíjel od graffiti a od toho jako nějakýho street, do nějakých těch street věcí, nebo jestli to bylo jako naopak, jestli se začal dělat rap a pak od toho se odvíjeli jako ostatní graffiti věci. Graffiti bylo první. Hmm. A rozhodně. V Čechách, a na základě v toho v se určitě. pak psalo. O e, já těch... vlastně díky tomu, že jsem začal dělat graffiti, tak jsem vlastně začal jako poznávat rap. Já jsem asi normálně byl hodně z nás, co pak potom k tomu repu přešli, tak v té době jsem mohl být maximálně v nějaké jako hardcore scéně tím. Uh, metal skloubený s rapem, nějaký jako hmm. takový ten městský hardcore, jako... Rozhodně než no. začaly ty jako jemy a freestyly a rapy, uh, tak uh, to graffiti už bylo vlastně zajetý. Už jako v tom městě jako fungovalo možná i nějaký uh -huh. ten rock, uh -huh. jako. Uh -huh. Určitě. No, a co se týče těch textů a obecně toho skládání té hudby tehdy, na tom přelomu roku 2000, tak o, o, čem se vlastně jako psalo? Když vy jste psali první texty, o, o, z čeho to vlastně vyplývalo? Bylo to právě z toho, že se děly ty věci na ulici, že člověk byl, každý byl tak trochu poblázněný tímhle s tím. Ale ještě se vrátím, jak se stalo, jako, jaký to bylo. No. Podle ta hlavní změna je ta, že vlastně ten rap jako nikde nebyl. Byla jedna kapela někde, o který zvěděl tamhle z Prahy, Druhá někde na konci republiky, někde v Ostravě a jedna v Bratislavě a jinak nic. Hmm. Takže a teď to, teď to hodím jako na to psaní textů. Uh, jako, jeden z těch směrů byl, že ty vlastně začínáš s něčím, co tady nebylo. To není a několik. zároveň si myslím, že se to vázalo na tu. Změnu po revoluci v 89., kdy jako rap byl úplně nová forma a nový způsob vyjádření. A tohle v té zprávě jako prvotní bylo taky. Co hmm. se týče těch textů, uh, ještě jsme se dneska bavili v autě, počkej, co to bylo. Hmm. Jo, nebo to nebylo dneska. Mm -hmm. o tom, že vlastně jsme se tam vždycky snažili do těch textů dát nějaký jako postoj k něčemu. Mm -hmm. uh, v nějaké jako, řekněme až jako, když děláš manifest jako umělec, mm -hmm. kdy se vymezuješ, uči mm -hmm. věcem, uh, tak to bylo něco, co pro nás bylo absolutní součástí toho repu, a vlastně to jeden z motivů, proč to vlastně dělám. Jo. A jedna věc, která vlastně z toho repu úplně odešla v mm -hmm. dnešním. dnešním všech. jo, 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 jo. Dneska vlastně jako je to kliše, nebo je to nevím, co ještě jinýho, mm -hmm. když vlastně ty jako zaujmeš nějaký postoj, mm -hmm. tak vlastně pro mladý seš jako vlastně trapnej. A že vlastně jako, myslíš Viči. to tak, že se nejde jako vymezit v rámci jako jenom něčeho, že, že to vlastně obsahuje úplně všechno. Ne, a ne že jenom... generačně, generačně, u nás v tom repu to bylo tak, že pro nás to byla jako jeden z důvodů, proč to vlastně dělat. Jo. A přitom v tom dnešním repu je to něco, co se úplně vyhodilo, je, je, a ty jsi dohajdu. měl mít nějaký sociální postoj, uh, politický postoj. Dá se, říct, že, dá se říct, že striktní? Jakože, uh, jo, jo uh, Čím striktnější a originálnější jsi byl, tím to tehdy v těch devadesátkách jako mělo větší koule a víc lidí to jako bralo. Mm -hmm. Dneska já už jsem se setkal různě na sítích nebo i od v prohlášeních nebo v takových jako krátkých poustech, někde i raperu, a takhle, že jako vlastně dělat třeba přes hudbu nějaký tyhle, ty, dneska se tomu podle mě říká statementy, že je to vlastně hovadina, že to je zbytečný, že e, jo, hmm. ta hudba se vyprofilovala jako svůj vlastní prostě umělecký projev a plíst jí do, e, plácnu zase, politiky, e, já nevím, nějaký sociologie nebo takovýhle otázky tam řešit je jakoby mimo, řekněme. Uh, to jsem vlastně chtěl a to říct, Tam ten si... bylo, to tam ten bylo hodně. Hmm. A druhá věc, která mi ještě přijde, že dneska jak je toho jako tolik, uh, že, že, jo, tehdy, tehdy, bylo těch kapel 10 a dneska jich je prostě jako, já nevím, jestli třeba i jako 10 tisíc nebo já nevím kolik, tak, tehdy ten důraz na to být jiný než ostatní byla fakt jako věc, která se řešila na pořadu dne. Jakmile ty si jenom trošičku připomněl, ať už flow nebo rým, ty vole skoro zřekl jeden podobný rým jako jiná kapela, okamžitě dostal z hroznou bídu. Dneska, tohle kdyby se vůbec jako vytáhlo, Aha. tak si na to jako ťukají lidi na hlavu, co to tady vůbec řešíme, ty vole. Protože, hele, my jsme si pustili dneska po cestě sem nějaký ty vole, rapovej pot, rapovej, uh, playlist mm -hmm. uh, na Spotify, jo. Jedna věc za druhou, jedno od druhý, třetí, čtvrtý, pátý, to Top hity 23 Top hity nebo... něco, nějaký, nějaký, nějaký prostě takovejhle výběr, jako ať jsme v obraze trošku. ale to je vlastně je... Z našeho pohledu, z tohohle pohledu, tý originality, tu je jedna věc jako druhá. My z toho jako našeho uh, generačního světa, tam už jsme jako těžko uh, ready rozlišit, kde tam je jaký rozdíl. Yes. Jo. Hmm. A v čem je vlastně ten přínos? Jo, kde je ta individualita a ta originalita. A já si někdy i pouštím takový to, co za nás vůbec nebylo, já nevím, YouTubeový videa, kde jako sedějí dva borci na gauči a rozebírají, že někdo vydal nějaký track a teď jako, co hmm, jako to, to s dělá a v čem to jako je jiný. Já to v tom normálně už jako nemůžu moc najít, protože ne, já nevím, proč jako, protože prostě možná jsme to už slyšeli a udělali tolik, Aha. že jako nám to přijde trošičku na jedno brdo. žádný dis to není na nic, jo? jo, ale jo, tam, jo. Ta, ono to žije svým životem, hmm. ale prostě tohohle pocitu já už se nezbavím. A není to, není, ne, ne, je, je, je to těma interpretama jako takovýma podle vás a nebo tím, že ta doba, jak šla jakoby dopředu, jak to začalo dělat hrozně velký množství lidí, že už vlastně je velmi Nechci říkat jako velmi složitý, ale mm -hmm. nějakým způsobem těžký se do jednoho postoje vymezit, mm -hmm, protože vlastně jsou možný všechny postoje, právě, právě. protože vlastně každý si může dělat, co chce. Já si myslím, že to není v těch interpretech. Oni nemají jinou možnost. To jsem vlastně chtěl říct, že ne, ne, já nevím, Vlastně, vlastně i ta vlna jakoby toho, toho konzumenství, vlastně, tak i jako i v té hudbě je vlastně tak mnohem silnější a větší že je jako pro ně mnohem těžší, si myslím, i jako nějakým způsobem odolat. Z toho playlistu, jako co jsme si dneska pouštěli po cestě sem, tak mě zůstalo v hlavě jenom jedna věc, jo. Mm -hmm. e, prostě já jsem originální, protože mám peníze. E, peníze mám, protože jsem originální. A e, vy mi nerozumíte tím pádem. Mm -hmm. Takže můj problém může být i to, že jsem si někde zapomněl klíče a budu o tom celý trek jako brečet. Jo, jo, jo. OK. Jo. <laughs> jako... něco, něco mi to možná říká. <laughs> něco jako tak placatýho vlastně a jako, jako, sdělení pro mě vlastně. Jako někdo, kdo tím, jako kdo to 30 let poslouchal a, hl a hlavně mi není 20, abych někomu věřil ty <laughs> pohádky, <laughs> Uh, takový ty texty, jako uh, probuď se, buď úspěšný, mm -hmm. musíš to vzít za tenhle ten konec a mm -hmm. dotáhnout to. Jo, protože podívej se na mě, já jsem to dokázal mm -hmm. a a, třeba, a ty to taky dokážeš. Okay. Jo, hovno. Mm -hmm. uh, vůbec. Jako mm -hmm. 90% lidí, co to se pokusí, tak skončí v psychiatrických léčebnách, mm -hmm. na drogách nebo. Vole úplně v nějakém kreku prostě, mm -hmm. takže já už nejsem v, jako v té pozici, že bych jim to jako věřil a s těm snům a skládal si, jak já budu mít taky takový život. Já to poslouchám vlastně už jakoby z nadhledu mm -hmm. a jako někdy se musím smát, jako fakt jako. A myslíš, že si třeba tohle, mě myslíš, že si třeba tohle to říkali ty lidi, kteří právě byli jako by ty, protože jo, byl vždycky žánr, který je vyhrazený vlastně proti všemu. Jakože je to prostě, že si tvoříš vlastně nějakou identitu, jak si říkal ty, že, že chceš být něčím originální, zaujímáš nějaký určitý postoj a jsi vlastně... To byl ten začátek, Jo, ten, ale no. to, tam to bylo postavené, s ti do toho skáču na základě nějakého přesvědčení skále. jako sociálního, politického, něčeho takového. Jo. Ale vlastně dneska vlastně oni už můžou řešit jenom tu hudbu, protože vlastně postoj už nemají žádný k ničemu. Jo, Tudíž jo. už vlastně řeší jenom tu hudbu. A teď, jako kdo rozumí prostě světu člověka, který prostě ráno přijede s 50 litrama domů v kapse z koncertu, spí, vole, prostě do třech do odpoledne, pak jasně, se probudí, dá jasně, si lajnu koksu, jasně. leží mu tam tři čupky ještě z, z minulého večera. Kdo vlastně jako rozumí tady tomu len z tomu a, a, a jo, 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 rozumíš jo, mi? Jo. A já jsem to vlastně vždycky bral jako naopak, že ta hudba je dobrý nástroj na to, uh, jako předávat těm svým fanouškům i politický postoje, i společenský názory a takovéhle věci. Nejenom z ní udělat ten rajón zábavy a cesty k tomu, jak se jako postavit finančně na vlastní nohy. A jak mít pohodlnější život. A jak mít pohodlný život. Uh, a z tohohle pohledu mně vlastně třeba přijde uh, velký procento toho, co slyším, takový trochu plitký prostě, takový jako... Jako prázdný. Ale myslím, to... takový prázdný, mm. přesně. Já vím, že jako zase z jejich pohledů už my říkáme věci jak z nějakého ty vole dinosaurího vesmíru, jo. Ale prostě... Mě by to třeba zajímalo. No, co? Mě to? by to zajímalo se potkat s těma lidma z, té mladší generace. No, A no. slyšet ty argumenty jakoby od nich když já teda, my, pos, my bychom postavili tohle, to, o čem teďka mluvíme, jak vlastně by oni jako reagovali? No, a já a jsem čím? se potkal, kámo, já jsem se potkal třeba s Dorianem. A ten vyložený mi taky říkal, že, a že vyrůstal jsem na vás, tohle, to tam, to, teď se celý, celý, třesu, a, a povídáme si tohle, já chci svojí hudbou říct něco víc, mě to vlastně vadí, že mám těch 800 tisíc, já nevím kolik, já nevím ty čísla, že mám ty mladý fanenky a tohle, jako jo, baví mě to, jo, že ono přesně jo. ten, ten ale vlastně někdy jako dojdeš do bodu, kdy si řekneš, ty já dělám vlastně takovou jako věc, který je mě samotnýmu jako Myslím, My že by jsme to taky jasný. zažili. Že by si tam chtěl dát nějakou jako value, u který cítíš, že, jako že, že by tam masa Že by tam stojíš a víš, že je to kvalita, ale ty vevnitř, že jsi neudělal žádnou prostě nudu, blbost, prázdnotu, něco takového. Jo, a vlastně já, když jsem s ním mluvil, tak jsem s ním ní měl hrozně dobrý feeling z toho yes. borce. Bude super. Takže asi takhle. Jako, no. o čem jo, jste? Jak jsem říkal, že, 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 uh -huh. že by tě zajímalo uh -huh. se s ním bavit. Jako. Uh -huh. Uh -huh. Jo, ale ten, jako to je, tohle to je super téma, protože uh -huh. se tady jako zase... Zlastně... Ale teď si vím, že oni jsou prostě vržený uh -huh. do milionkrát většího rybníka, než jsme byli my. Uh, a jako jenom ta konkurence, to jako se prosadit, uh -huh. je pro ně vlastně na pořádku dne. Uh, a proto... A, a, oni to podle mě takhle jako intenzivně prožívají, den denně. Jak se v tom repu prosadit? E, tak o tom repujou, že jo? Jo. A já bych ještě řekl jeden rozdíl vlastně. Vlastně, když my jsme to dělali, tak to vlastně bylo celý underground. Tak říkal Filip, jako byly tři kapely a ani neexistoval ten svět. A to vlastně dneska ten mainstream, No vlastně rap, to znamená, že když no, spustíš jesně. jakýkoliv vysílač a normálně ten rep na tebe chčí je ze zhora prostě jako. Mm. Uh, to znamená, že vlastně v tom je obrovský rozdíl. Uh, mm. A myslím si, že jako teprve, když ta scéna je v tom mainstreamu. Čuro, jsem tam takový, a má svůj integrál, <laughs> takže je jako dospělá. Uh -huh. uh, sorry, sorry. No, že uh, když vlastně to je super, že máme mainstream, já nemám nic proti mainstreamu vlastně, ale. Uh, jestli je ta scéna zdravá, tak musí mít, i přitom když má mainstream, musí mít i svůj underground. Jasně. Vlastně musí mít svoje vlastní oponenty v tom daném žánru. To je dobrý point. A tohle zase podle vás jako neděje? Že Moc to ne ne. neexistuje? Moc to prostě... ne. Jak by to mělo uh... jako vypadat, tady to, co říkáš vlastně? Uh, Socka rap. Uh, v... prostě Děje mě... se to, ale ty lidi vlastně, teď si co oni mají za možnosti. Tím, jak se chcou vyhranit proti tomuhle mainstreamově konzumeristickýmu repu je nebejt vidět. Oni nechcou být vidět. To, co jsi řekl, socka rep. Hmm. Ty kluci prostě dělají jako, dělají no rep, ale nechcou, aby byl vlastně slavný. To mě přijde, že možná takovej, jestli znáte, víte, kdo je schizo? Jako rapper schizo? Znáte? ho? schizo, kámo. Tam je, tam je právě přijde, že tam jsou jako určitý postoje, ale vlastně jo, jo, ne, není jo, jo. jako těžce mainstreamový, nebo to může poslouchá na Spotify, já nevím, 80 tisíc lidí, nechci jo, jo. kecat, a tam jo. ten byl právě u mě v podcastu a vlastně mi přišlo, že ten tam furt, a právě, ale není to mainstream, jako těžkej mainstream, že to jo, nemá, jo, to jo. Poslechu, nemá to miliony poslechů, nemá to to, ale vlastně možná mi to připomíná jako jeden, když, si, když, bych si měl vyjmenovat někoho, kdo je ten vlastně možná, uh -huh. Co uh -huh. Schizo, jestli by to bylo nějaký to jakože undergroundový uh -huh. jako by rap, uh -huh. tak možná, že to je právě jako ten schizo, který tam dává furt takovou nějakou jako reflexi, že si udělá z toho, že si se pár zaplatil Snoop Dogga na albu. to je ono. Že se tomu vlastně nebojí, nebojí Discování, dát vlastně, vlastně jako by disk, to je super, přesně, Super, no, super, no, super, přesně. super, super. A nebo vlastně ani ne ale nějaký jako to zrcadlo, nějaký ten protinázor, který, se vlastně říkal, že to tam dává smysl, no. To je přesně, že je zdravý tom, Ale jako vlastně, to že jo, potom, uh, koho ty uvidíš jako běžný posluchač, ty ne, vlastně jsi téměř jako ne, ne, v pozici, kdy nejsi schopný dohledat jako, jak, proti tomu mainstreamu ten underground. Protože samozřejmě ten mainstream má všechny prostředky, mm -hmm. ten underground nemá skoro žádný prostředky. Mm -hmm. Nebude mít ten dosah, nemá ty peníze, nebude mít ty mašiny, že to vlastně se ovlivňuje i ten sound a to všecko. Mm -hmm. uh, pro mě to je strašně důležitá součást jako té kultury. Ale vlastně i tím, jak říkáš, o těch, o těch penězích, pro těch prostředcích, tak tím, když by si ten underground. Jako kde, by, kde by to vlastně ty prostředky měl vzít, ale když už by je měl, tak podle mě už by se stejně řadil, kdyby měl ty dosahy a tohle, že už by se stejně vlastně řadil, že to je taková začarovaná jakoby smyčka, že jo, jo, že to pak vyletí, ale vlastně už to možná přestane být underground, protože tam někdo taky ucítí peníze ano. a je podle mě velmi těžký se i přes nějaký větší potom, když přijdu z tí jednoho prachy, světa do druhého, no. vlastně přejdeš. A to je, co, to je podle mě to, co spousta těch undergroundových MCs vůbec nechce. Protože by s tím vystoupili z toho svého postoje prostě. Tím pádem otázka u mě nastává, jako jak by bylo možný, tu under... protože když nemá dosahy, tak vlastně moc neodráží, protože to vlastně se to k nikomu moc nedostane. Tak jako jaká, jaké by byl ten ideální formát toho, víš? Jako, že... ten je vlastně, to je vlastně ono. Mainstream prostě na tom koláči bude mít jako 8 z 10 jako a ten kousek ten kousíček, tam prostě vždycky, jako když tam bude, tak je to pro mě zdravá, zdravá, jakoby ta kultura, no. Nemá ten dosah, hele, to jsou přesně ty lidi, co jako nepůjdou na, do kina na film, který zrovna teď pustili ven, nebo neposlouchají hudbu, která se zrovna teď poslouchá. Záměrně ty vole hledají prostě v jakýmkoliv umění, ať je to literatura, cokoliv, vlastně něco, co by jim bylo jakoby blíž, je. osobnější, a tím pádem oni půjdou na jakoukoliv undergroundovou akci a je vlastně možná jedno, jestli to bude nějaký jako techno nebo nějaký metal nebo vlastně rap kor v dnešní době, kdy se to celkem smazává. A zároveň, co se toho formátu týče, tak to je samozřejmě úplně se nabízí, že nebudou chtít být vidět na těch kanálech a na těch nástrojích, které jsou vidět nejvíc. Ty lidi mají svoji vlastní komunitu, dělají si svoje akce, mají tam svoje základny, prostě lidi na to přijdou a jako udržují to v takovém, já nevím, jak to říct jinak, než takovém jako pouličním levelu. Trochu špinavým, trochu hardcoreovým, trochu punkovým, nesou odkazy těchto věcí a je vůbec nezajímá, jestli jako dělají nějak key Marketingové kroky pro to, aby to dotáhli někam dál a překonali sami sebe. To je tohle svět, jako úplně mimo tyhle ty koncepty, které jsou vlastně dneska vidět na každém kroku. Na těch, a těch na každý desce, vlastně. Jo, jo, jo. A slyšet v té hudbě. Jo. To, je, to je úplně jiný svět, tohle. To podle mě pak jako vyžaduje i nějaké trošku jako sebeobětování. Víš, že si tady člověk musí sám uvědomovat, že přesně zastává ty hodnoty toho, že já tady jsem vlastně ten, ten co jde trošku proti tomu proudu, no. ale vlastně vlastně nemůžu moc. Ve velkým úspěch, protože bych se stal součástí toho, jo, proti jo, čemu jo, vlastně jako bojuji. Poslouchej, vlastně, jo. jestli je to takový jo, jo, jo. příběh i o nás. Jo. Vlastně v době, Aha. kdy jsme jakoby nejvíc hráli, mm -hmm. jako v době, kdy to vlastně nejvíc jelo, mm. jsme hrát přestali. Mm -hmm. Jenom proto, že třeba já osobně, já jsem měl těch důvodů víc, ale jeden no. z nich byl určitě to, že vlastně si najednou uvědomíš, že máš pod sebou lidi, který vlastně, že už tam není moc pojítko jsme najednou hráli třeba plácnu akci líbím se ti CZ a teď tam... Tehdy, tehdy, a tehdy já, já to znám, to znám, A jasný. A teďka vole, já jsem někde v Liberci, vole, a teďka jako ty tam hraješ jako nějaký headliner a koukáš pod sebe. No. A teďka si říkáš, a kde jsou ty repový fanoušci, jo? jo? Jo, jo, Nikde. Teď jak dneska říká, a ne, teď, jako jídi, na když s těma telefonama, no prostě jako těm vidíš jako, že, jako na, ve tváři, nezájem, okay, okay. ten čumí do telefonu, ten kouká jako říká, jako jestli půjde nějakou ulku nebo vaše tady na ty kretény, nebo já nevím vlastně. Ale uh, tam se mi to najednou jako v tom bodě začalo vyprazňovat, že jsem vlastně najednou jako si říkám a pro koho to dělám a proč to dělám. A uh, vlastně i ten náš důvod jako, který byl samozřejmě i jako větší i ty důvody, uh -huh. ale uh, to, že se to zastavilo, Uh, tak si myslím, že je vlastně tak trošku i to, to, tohle to téma, o kterém se teď bavíme. Jako... my jsme se vlastně trochu vrátili tady do téhle tý neviditelné sféry. A dalo by se tomu říct, jako, že záměrně možná jsme ztratili... záměrně jako obětování toho, že víte, že to třeba mohlo být daleko lepší mm. z pohledu dosahu, mm -hmm. z pohledu jako to vím třeba peněz. zpětně, mm -hmm. zpětně. Jako mm -hmm. kolik generací jsem ztratil, jsem se rozvěděl až zpětně. Třeba se stromama přišel, a nejenom si zjistil, že opravdu několik generací, který dneska poslouchá rep, vlastně vůbec neví, že existuješ. Díky té díře třeba pěti letý. Ja, ja, ja. Ale ty motivy, proč jako přestat, byly podle mě za nás úplně čistý. A nebyl v tom žádný jakoby marketing, a žádný, jako, žádný kalkul a nic takového. A vlastně záměrně jsme se vlastně jako ztratili. Nebo já to tak vnímám která. Já úplně. Jako u mě to byl vlastně chuť. U mě to byla chuť. Jako mi nebejt vidět. Prostě... Já to je protože... Ty, jsi, řekl jako uh, slovo sebeobětování. Z, je, z jedné strany uh, ty se jako nějak obětuješ v pozici, že nejseš vidět, že jako vlastně obětuješ ten úspěch, který bys mohl mít. a no, spíš ten, který jsi a... do vybudoval. Vlastně jo, jo, a jsi tak vybudoval. Jsem to Ale z druhé hmm. strany, ty se vlastně takhle jako obětuješ jako ten extrémně úspěšný člověk, protože obětuješ svůj vyloženě soukromý prostor a život. A je to taky svůj druh oběti. Je hmm. pravda. Hmm. Vlastně oboje je oběť. Hmm. Hmm. A mě v momentě, kdy prostě jsme byli na vrcholu, nebo jak to říct, že my jsme dali mega akce, jo, v obrovský festivaly, hrady, já nevím, co všechno, jo. A znal tě každý, to jsi jenom vyšel na ulici a okamžitě fotky, okamžitě prostě podpisy a tak bylo dále. Bylo to, bylo to jsme tak, zaži jo? zažili takhle všechno, žádný problém, jako jo. I přesto, že nebyli tehdy ještě tak Bavilo nás to, neví. vezli jsme se na té vlně, ale najednou třeba já jsem to měl i tak, hele, nechci to. Já, nevím, já nevím přesně ten důvod, proč. Ale prostě chtěl jsem z toho zmizet pryč. Zmizet z toho veřejného prostoru. A byl ten důvod, že ti to jako začalo nějakým způsobem třeba zasahovat do soukromí až moc, že to jako nikdy nebylo to, co si vyloženě chtěl. Že... Víš, protože dneska podle mě by se velmi málo kdo našel, kdo by si tohle reflektoval a řekl si: ty vole, jakože víš, že, že cítíš, že ten úspěch jde, rostou ti čísla, rostou ty sociální sítě, pro někoho je to pohlazení hmm. na duši, pro něko... ale že málo hmm. kdo se najde v dnešní době, pro koho by to vlastně bylo jako, že spíš ne, jako, že to spíš, spíš to nechci, protože ten svět jo, jo, jo. je tak jako nastavený, že ty čísla tohle, že nějaký social credit, víš, a že... Jo, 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 To je jako... Ale je hustý, jako je to velmi, velmi... Já jsem nezažíval ten, nějaký nevádá. jako nepříjemný pocity z toho, ale já jsem třeba jako povahou člověk, který nesnáší, ale absolutně nesnáší stereotyp. A mě to svým způsobem Mm -hmm. Už jako přišlo stereotyp. Jo. Já už jsem se vlastně nudil. Jsi sedl do auta, vlastně se ještě třeba 50 km vlastně nevěděl, do kterého města jedeš. Nebo prostě... Bo každý týden tři, čtyři akce. A... Lidi byli. Stupenky byly, honorář byl. A byli. přijel jsem, vy jste boží, jste boží, vy jste boží, stejný, jste boží. Super, bomba. Jo. Já, já no, no, jsem se no, no, vlastně nemá někámo jako by nudil. Já jsem potřeboval změnu. Úplně jednoduše takhle řečeno něco jiného. Já nemůžu říct, že by mi to vadilo. Jo. Ale mě, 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 tam možná napadá jako argument ten, že třeba tehdy v té vaší době, což je ten největší pík asi, že o 15 let zpět, to teďka bude nějakých 2,8, 20, ten možná... Největší. To bylo interview, no. Jakby, Jasně, jo, asi chtěl jo, bych, jo, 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 jo bez jo, tebe, jo, chvátám, jo, jo, musíme jo, jo, jet a jo, jo. Tady. Jo. Tam mi přijde, že byl jakoby ten pík, i kde já jsem jo. to vlastně tehdy ve svých 16 letech nejvíc Jasně, prožíval. Jas, Ale jestli jas. tím, že v té hudbě třeba tehdy, jak tím, jak to bylo Underground, a nebyly tam tolik peníze, že tam vlastně nebyla ani ta motivace těch peněz, a proto bylo mnohem jednodušší si říct, mě to vlastně nebaví a jít k něčemu jinému, protože třeba nevím, si mohl jít do školy a vydělat si vlastně podobný prachy. Já teda nevím, jaký tam byly prachy v tom jako tehdy za ty koncerty. A tím teď přemýšlím, by máme v pohodě. Jo, jako jo, bylo to tak, že jste se uh, měli jako líp než jako průměrný člověk třeba, protože dneska víme, že ty hudebníci, máš 100 000 na Instagramu, sledíš pár songů a můžeš de facto být milionář, když to jasný, řeknu byl byl, jako, že... No tak to my jsme nebyli, to je jasný, ale… Uh... No normálně nás živilo jenom tohle, my jsme nemuseli chodit do žádné práce, nic, že jo. To je v pohodě. Takže tak... i, ve, i ve třech jste dokázali z toho dělat jako takový peníze, kde jste byli jako OK, Nemuselo být už nic, jenom prostě studio Ale tak session. já třeba jsem měl ještě nějakou jo. grafiku, takže já jsem jako vlastně měl třeba peníze tady a vlastně ještě peníze z koncertu. A pak jsem udělal nějakou zakázku někde ještě a vlastně ono hmm. ve, ve smysl ten měsíc to vyšlo jako suprové. Třeba na rozdíl od teď, jako vlastně. E, to je taky zajímavý, vole. Že vlastně tenkrát ty poznávali všichni a nebyly ty sociální sítě. Hmm. A dneska ty sociální sítě jsou a ty jen takhle míš, ty lidi. Jak jsou voháky v, v, v tom repovém, a tam takhle stojíš na prvním kouřištu cigáru, čumíš na ně a oni tě takhle všichni míjí. <laughs> jak se to vlastně najednou promění, já, ty vole. Já, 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 já. já z toho a, extrémně cítím vlastně feeling, který tváře. Uh, jo, jo, jo. mě to baví jo, jo, a já, jo, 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 jo. já jsem vždycky, jakým promiň, že jsem to přerušil, ale mě to strašně jako evokuje právě ten track jako tváře, kde vlastně o to repujete. Mm -hmm, o podobném tom, a já jsem takhle, kdysi, když jsem nějaký horší období, tak jsem v, mm -hmm. v Praze chodil, měl jsem ve sluchátkách puštěný tváře a přesně jsem vnímal to, co se děje. Mm -hmm. A ten text je v tomhle, to já mám úplně usiluješ. To je o té prázdnotě, přesně. To je úplně o ty prázdnotě, přesně. Ale v občas si všimneš, když se šímavý člověk, prostě vnímavý, tak víš, že třeba ten člověk jak tě takhle minul a teď vidíš na něm jako takový ten si po svým. Ale on za chvíli třeba jako zaregistroval, Hle, nebyl to uh, otočím se, byl to on, ale jdu si dál úplně po svým. A nic se nestane. Je to jako uh, jiný, mně se na tom líbí dneska z, z toho věku a z té zkušenosti, co máme, vidět a právě se bavit o těch rozdílech. Jo. Protože je to podle mě přesně, jak říkala Marty. nebylo nikde vidět všechno, jako myslím tím sociální sítě, internet, bla, bla, bla. Uh, ale víc si ty lidi jako všímali jeden druhýho reálně na ulici. A to nemyslím který... jako drsně na ulici. Ale prostě venku. Venku no v reálném životě. Uh, zatímco dneska prostě, uh, je to jak říkal Martino, a bylo to tak Každý ve vaší... si jede svojí ani nic. Jo, jako. A bylo, bylo, to ve vaší době opravdu tak, že jste vyšli v vy hlavě ven a každý, každý věděl? Asi potom to muselo být, že? hlavě. Kor v hlavě. Kor v hlavě, hlavě. ale to, tak bylo jiné. Bylo všude. Praze, jako. všude vlastně. No. Jako fakt to jednu, jednu tu dobu, když byl, když byl, když byl prostě, že jo, ten... ten, ten anděl a když byly, když byli takový ty jako mega úspěšní klipy, to bylo jako všuna. a, že jo, uh, Uh, nohavice, že jo? to bylo jako by všude, to bylo, to bylo cokoliv. Jako. Jak jste si to tehdy užívali, jakože tu pozornost? Protože mm -hmm. dneska možná z toho cítím, když to o tom tady mluvíme, tak z toho cítím možná trochu spíš takovou jako, ne negativitu, ale spíš tak jako neutralitu, až, mm -hmm. až, vlastně možná, že to tak veselý vlastně jako nebylo, tak jak jste to vnímali tehdy? Já spíš v obráceně, mě to přišlo jako vlastně veselý celkem, a dneska vlastně tou změnou, protože já si vlastně přijdu, člověk se podobně přijde furt, jako když máš v sobě to v nějaké vnitřní dítě, tak si nepřipouštíš vůbec ten věk, nebo kolik ti je, nebo mě kolikrát říkají dětku a mě už třeba leze krkem, já si furt <laughs> vlastně, já, bych, já si přijdu hrozně jako duchem teda, uh, fresh. A teďka, bych šel, hned, si tam dozadu, teďka se bych šel hnedka dělat, jako točit nějakou muziku, nebo dělat uh -huh. něco prostě. Ale vlastně, jako jak najednou tam prostě už není ta pozornost, že si jako luskneš. A, a teď, jako třeba plácu například, já jsem vlastně včera nahodil Post, a my jsme totiž i sociálně takový jako labilnější trošku, jako co se těch sítí týče. <laughs> já jo, rozhod, já jo. rozhodně. A takže já jsem včera vypustil jako poměrně jako raditní zprávu o tom, že pouštím klip z kanálu jako Marisa, jako producenta, který ten klip stříhal a už 4 roky vysí u něj na zamčeném YouTube. A já předtím, než vyjde volá prostě kakao s Orionem, co mám na desku, takže pouštím ještě jeden jako videoklip, takhle jako by vlastně z, z, z tohohle... – Šuplíku. – Šuplíku. Hmm. A jako dosah nula. Co jeden fela mi tam napíše, Čeče če, super. <laughs> Jo, esé. Počkej, díses, že jakou se Jo, uh, smál se tomu, protože to vlastně je vtipný, ale zároveň to trošku je i jako přece takový smutný. Ale ale já si myslím, že tady na to je naprosto jednoduchá odpověď a vlastně jak jsi sám řekl, že jste ztratili těch pár generací tou neaktivitou, takže tam vlastně neproběhl ten ten čistý přesun do, tím, jo, jo, do toho to novodobého stylu, že vlastně to je možná jasně, škoda. Tak. To byla to doma, kdy jsme smizli z veřejnosti. Jo, mě to upřímně sralo, protože vy jste byli moje oblíbená kapela a hmm. A vlastně v tu dobu ty kapely z těch 90. nebo z 2000, kdy mě bylo 10 a poslouchali jsme to a chodili jsme s reprákem mm -hmm. před školou a půjčili jsme si PIO nebo no. PzH, nebo tohle, no. tak vlastně mě pak hrozně začalo mrzet, když tím, jak jsem byl mladá generace a ostatní, takže jsme se jako přesouvali na ty sítě a tohle, ale teď ty vy jako OG vlastně začali ztrácet. Že vlastně mm -hmm. člověk, že jste na to nebyli jako zvyklí a možná to bylo jako násilné jako přerod a že možná tam je jako by ta chyba, že možná škoda, to nebylo využito, protože dneska, dneska, ty čtyři, dneska, jsou někteří lidi ve vašem věku, kolem 40, tak jsou na těch sítích, jsou na TikToku, jsou Já na Instagramu byl, že jo. a vyhledávají si to. To jo, jsou lidi právě, kteří jsou jako jo, jo, jo. věrný. Jo. Akorát se to možná, je škoda, že se to jako podcenilo. No. Hele, no, takhle. Jako... škoda, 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 ne, ne, není škoda. Musíš Já tomu... jsem třeba někdy fakt se cítil na mé, sorry, ale krůček o to, abych to odstřelil úplně. Mně hrozně sedí třeba tato ta takzvaně socká rap komunita. Okay. Já za nima rád chodím, oni mají normálně jo. svoje mejdany, no to najednou přijdeš do světa jako skoro skvoterismu nebo něčeho takového. Vůbec žádný sítě, to tam neexistuje. ty Jasně, jsi že. odstřižený. Naopak, já, když já to ten ukážeš, divný. Uh -huh. úplně miluju. Prostě nebejt napojený, nebejt, uh, já nevím, jaký mám použít slovo, ale nucený prostě scrollovat a jenom projíždět stovky no, uh, postů a příběhů a věmů. Nic. Nic a ty jenom zastavíš čas a jsi úplně easy a úplně v klidu. Hmm. Mě to hrozně láká, to mě odstříhnou. A, to... a vidět se už jenom tady se domluvíme za ty jedné akce? Já to na vlastně akci, dělám. Ani to nikomu neřeknu. Já to vlastně dělám, že jo? Já ale třeba doteď nevím, kde mám svůj telefon, a už to třeba mám no, no, pět dní. No. Jo, tak jak chceš tak po, tak... tak... no, nejako... no, po takovémhle člověku nějakou jako sociální aktivitu nebo nějaký nárůst čísel? Jasný, jasný, jo. No. Když vlastně ani nevím, kde ten telefon je. Jo, jo, jo. A vlastně i je mi dost nepříjemný, nebo nedovedu si představit, že bych já prožíval jako něco v, v tom dní mm. a u toho jako ještě se stihl jako mm. tak jako natáčet jako mm. vole prostě mm. a vlastně to a, a nějakým jako hezkým způsobem ještě to opečovat mm. a pouštět ven. Jako je to náročný, nebudem si jo, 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 to Jo, to, to je jasný, to je, to je jako to je a chámu, to vůbec říkáš na to nemám kapacitu jo, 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 jo. a um, já jsem zase naopak blízko k tomu, že, bych, že si zavedu domů pevnou linku. <laughs> a normálně takhle na tom drátě zvednu to sluchátko a řeknu, prosím, hrdličko, jako... V pondělí zavolá, že v pátek se sejdem v 8 prostě u moráků a do té doby se nevidíte, nenapíšete si nic. Protože tímhle tím se samozřejmě i devalvuje slovo jako takový. Vlastně my si telefonujeme a 90% hmm. těch telefonátů končí tak si zavoláme. No, no. To je, to je paradox, tak do píči, no. proč si volali. Mm -hmm. Když ty telefony nebyly, tak prostě ty se zdomluvil, a buď to tam byl, anebo tam nebyl. A nebo ten je člověk na tebe počkal, nebo nepočkal. Mm, musel zazvonit Dneska třeba, vlastně ne? je to všechno tak se roz, rozplizlo. Roz... Jo, jo, jo. Že to je tak, tak blemstavá sračka, vlastně, o kterou teda já moc nestojím. Ale a teď to spoj ještě s tím, sorry, sorry Bejku, že ani, ne, ani to nejsou podle mě tři týdny zpátky, co co hrajem prostě v superčase na velkým fest, festiáku, kde je prostě kotel lidí, který čekají na New Schoolovýho headlinera, ale nastoupíme tam my a prostě tam a to už se i říkalo, že hele, bacha, to nebyli lidi 30, 40 plus takový ty, co si vás jeli tenkrát. To bylo vyloženě mladý po publikum a hodinu jedou s náma a potom tom koncertě si to prostě všichni úplně chválej a říkají ti, ty vole, to byl rap. Ty vole, to bylo mega, kde se to ve vás, ve vašich skoro o, jako 45 zhruba let prostě bere. <laughs> jako, jo. No. jo. Co to tam je, když to teda není na těch sítích? prostě uh, Zajímavý point, moc bomba. To podle mě, hmm. jako. jo, já si... My jsme vlastně z generace, Easy. kdy jako tobě dělali čísla, jako to, že jsi, jsi dělal ses... koncert, hmm? že tam přišli ty lidi hmm. a že zvěděl, že přišli noví, hmm. který jako příště přijdou zás. Hmm. No jo. jo, jo. Ale vlastně ty jsi chytal venku, že ty jo? Ty jsi sám musel vyrazit jo. z baráku pryč. Dneska ano. jsou repeři, který vlastně, nebo interpreti, nejenom repeři, který nikdy neměli žádný koncert a mají mm -hmm. randál se A třeba ano. se i bojejí výjít ven. Jasně. Ale vlastně byste ano. to měli naopak. Byste museli výjít ven, to abyste úplně... si ty lidi získali. Že? Ale tohle jsem taky jako narazil. Já tohle vůbec nechápu. Ale přesně i tohle jsem slyšel. Že ty lidi se bojejí, Vystoupit před lidí. jsou v Česku. No, protože ty jo, se jo, to jako, jsou. Jo, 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 jo. když mě vod... tohle ab, absolutně neznámá, když tě neznám. Když podkuje ty neznámá, sociální jako. sítě, nebo já jim říkám, sociální sítě, kdy ty můžeš sedět doma a kamarádit se vlastně s kýmkoliv jako, mm. ale vlastně být takhle doma a kdykoliv udělat, jako vypnout to, mm -hmm. nebo se schovat. Jako, a teďka vlastně v tomhle v tom soukromíčku, jako, mm -hmm. kde ty vlastně jako můžeš mít pocit, že vlastně seš úplně sám. Kde můžeš prožívat nějaký svoje, ale jakýkoliv něco, emoce, ty do toho tam prostě brečíš, ty, že tohle tam je to. A teď najednou ti jako dojde, že když bys měl mít koncert, takže ta, že máš přijít před lidi. co tam mh. 500. Tis. A ty jim to no. máš začít říkat jako jo. do očí. Jo. jo. Že seš píči z toho. No. Hm. Já to jako chápu, že vlastně takový lidi dneska jsou, protože vlastně mm. je vodkojila jenom ta síť. Mm -hmm. Je pravda, no, a možná se dostáváme, že to je vlastně otázka nějaký prostě generační. Nějakého generačního, jako je, tam změna. Trend, no. je tam trendě. No, no, tak to, to určitě. To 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 za, no. za dalších 20 let tady budu sedět s někým, kdo který mu dneska hmm. jako mě, vlastně budeme možná řešit stejnou věc, jenom půjdeme zpátky yes, do toho. Je. Zase, že hele, teď je to všechno o gigantických číslech. Jo, a to se to vlastně jo, jo, otočí zpátky, že hele, radši se pojďme potkat, radši dáme papírový plagát, což už je teda méně mm -hmm. pravděpodobný, ale že vlastně ono se to stejně zase jako otočí. stejně jako nosit široký kaloty, já je teda dneska nemám, ale stejně jako se začíná nosit široký kalhoty. Tak asi to se musí taky nějakým se točí točit, se to, no. No. točí se to. Prostě co je no, v v je zhruba můžu... 15-20 let. Jako. A, moda, no, a to ale točí. teď se bavíme no. v o hudbě jako takový. No, jo. jako trend móda, jo, prostě uh, i v té hudbě si myslím, myslím že to a spíš může. trendu toho vystupování a U... té ty, fashion, jo, jo. že v, v 95. se podle mě jako nenosilo v repu, jako Gucci a No, jako byly man. zlatní řesky, no, ale byli, byli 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 no, byly, byly byli zuby, jo. ale jako nebyly balencia, gaboty. Ani a... grills nebyly ještě tehdy, 95 no. vůbec. Možná vůbec, někdo vůbec. no, na no. let, jo, jo. až potom začaly grails, až když Nelly vydal ten track grills. Jo, jo, jo. jo. No, tak to pravda, strhlo ano. tu vlnu tady grills, prostě najednou to chtěl každý. Jako no. Když jsi měl kapucu 98. a šel se projít na, Jihlavský náměstí, tak, tak jsi. mohl vědět, že se z jednoho rohu vynoří nějaký skín, který bude chtít jít po tobě, okamžitě budeš pro něj zhulenec. Z druhého rohu vyleze nějaký starý páprda, který bude říkat, co jsi to je jako rozjel, co to máš na hlavě, jak nějaký skřítek. Jo. A ještě se ti do toho stane, že když tak točíš ten klip, tak ti tam přijde místní partička, která ti říká, my děláme taky rap, a jak je to? Nemohli bychom tam dát sloku. Tak takhle to bylo, jo, Ty dva s těmi, co byli na pítu. No, no. Hele, Ty my jsme jednou... Představ si prostě pioskout mm -hmm. jako kapelu mm -hmm. o čtyřech lidech, kdy jako každý je trochu jiný a každý bojuje s nějakýma svýma démonama. A jeden z těch démonů, se kterými my jsme hodně bojovali a se kterými podle mě bojovala celá ta generace, která dospěla v 90. letech, uh -huh. byla jako kalba. Prostě takhle jednoduše zhrnutý. Jako v 90. letech prostě kalit bylo hrdinství. To je věk, vole. To, je to prostě přirozený, že, že vole v mládí jsi jako radikál. Jo. Jo. A vlastně postupem času, jak jako stárneš, tak vlastně čím dál víc chápeš i ten svět, tak vlastně jo, máš jo, i pochopení pro všechny ty tvoje proč jako za jo. mlada. Jo, jo.